Tak lidi, dívejte se, jak nám tady sněží, jo? To se jenom otočil vítr, to nebude. Jo? Zkusíme venku. To asi bude muset vylézt. No to se mě nechce, tyjo. To asi bude muset vylézt, aby jsi to měl autentický záběr. Jo, to jde vidět. Takže vidíte, že tam sněží. Jo, na druhý jarní den. Tak je hrozné, že? To je na tak. Jako vždy. Tak to je. Tvůj pozdrav. Ano, to je pozdrav a to je to dnešní můj dní, tak. To je odpověď na všechno. Ano. A jo, ale tak. Uvidíme, no. Ale tady má být až 17 stupňů hlásil. Jo, koncem týdne, ale to nebude. Já to se pomění, to je. Já si myslím, že to ani nebude těch, to minule taky ukazovali, jak má být. To já si myslím, že to bude tak do těch 11 a 17 určitě ne. No. Protože mě to si nepamatuju v březnu, že by bylo někdy 17 stupňů. A já si pamatuju, člověče, já ještě na základce. Myslím, že ve třetí, ve čtvrté to bylo. A první jarní den, slunečno, krásně, teplo. Ty vole. Teďka máš, toto máš druhý jarní, tak se no, podívej. Jasný, no a sněží nám tam. Ty vole. A fouká vítr. A je zima. No. To oni říkali, že to tak má, že to tak má být. No. Že to tady nejspíš bude.